Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Sedm. Šest. Šestnáct. Deset. Tři. Jedenáct. A číslo 15. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 3. V Eurošanci losujeme následujících pět čísel. Pět, jedna, nula, nula a nula. Všem výhercům gratulujeme.